Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího partu našeho Spacere na hru Assassin's Creed 3. Já vím, byla to dlouhá doba, co jsem nenatočil žádný video, každopádně jsme zpátky tady s Connorem, nahánění různých potvor a nepotvor a dalších červených hnusáků, který nám vypálili vesnici a pokračujeme tedy v honu bez dvojsmyslu na další mise a tak dále a na další nepřátel, každopádně trošku jsem si to tady zlehčil rychlým cestováním, každopádně jdeme na další misi, která by měla být tady 30 metrů už. Takže tak, vypadá to, že tady jsme zase stali s těma divnýma. Jo, to jsme stali s tím, já ale moc úplně tady s ním nechci úplně teď mluvit, protože úplně nemám rád. OK. To se tam úplně, myslím, že se tam rozplásnul. OK. Connor, my friend. You have arrived just in time to bear witness to our glorious victory. To bude teda vítězství. No já už vím, co to je za misi. Oh shit. Where is Charles Lee? On furt nahání Charlesa. He shows up in the middle of our preparations and just takes charge. Screams at everyone to advance and then rises. I am left to pick up the pieces. Where did they come from? Co se vzalo kde? I will hold the area while you bring them to safety. Dobře. Jdeme jim pomoct. By the way, toto je už jedna z posledních misí, která tady je. Není to poslední mise, ale musím říct, že se sakra moc blížíme. To a tohle ten týden, co bude. Já nevím, kdy to teda vidíte, ale prostě za chvíli už. Ježišmarja. OK, já vůbec nevím, jak se to teda. OK, posuntím dělo na. Já vůbec nevím teda, jak to mám dělat, OK. Dobře, můžu se trošku jakože pohnout, nebo já můžu. Až tam půjdou. Tak pojďte, kamarádičci. Jo, takhle můžu už. Vystřel. OK, vůbec jsem nic netrefil, to je hlavní vědět. No, to je dobré. Aspoň se zastavili, to jsem rád. Každopádně teď jsem to ohodně moc se. Ježišmarja, tam nechci. Chci jet na tu ty hnusáky, který mi tady taky zabijou. Tak. Jedni jsou mrtví. Jo, tam pěkně leží už ty jejich tělesa. Fyzikám. Úspěch byl odemčen, co to za kraje. Teď jsem tady jenom dělem prostě odstranil 6 nebo kolik jich tam je. Sráču, jinak ptali jste se na hru, teďko nevím, jak se to jmenuje přesně, ale na jednu hru, jestli ji natočím a jestli teda někdo ví, jakou, tak to je, no, já vám ji potom nějak řeknu, ale kterou jsem dříve točil a chtěli byste ji znovu vidět a viděl jsem, že to má velkou docela podporu, nebo mělo to pěknou podporu, ale je to už tak 3 měsíce starý. Tak mě napadlo, jestli bychom jako to neobnovili, co říkáte, ale uvidíme. Jo, už jenom pár, už zbývají jenom dvě to. Už nám zbývají jenom to, jenom že to čistění to je toho kanónu. To dilda je docela dlouhé. Dobře, střílej. Výborně. Jo, to je jenom volitelný úkol, že 7 ze 7, teda ze 7 z 8. Dobře. Tak dělej. Můžu střílet už. Na koho teďko? Tam vzadu nechci úplně. Sestříme tady ty, no, i když tamhle ty by taky potřebovali.
Dobře, tamhle ten volitelný jsme dali a máme ještě minutu, no skoro dvě minuty by se dalo říct. Takže to je docela v pohodě, každopádně uvidíme, jak to bude dál. Tak, sestřelíme tady to, že vypadá to, že tady ty mají docela problém, když vidím tamhle ty mrtvý těla mý. Tak. Každopádně, pokud si říkáte, co, furt, pokud jste neviděli nějaký video, kde jsem to říkal a říkáte si, co bude po Assassinovi, bude to zase zalagovaný. Samozřejmě, to už bude jiný. To už bude trošku něco jiného a bude to Call of Duty. Ještě jednou to opakuju pro ty, co to neslyšej. Bude to Call of Duty World War 2, neboli WW2, jak tomu někdo říká. OK. A budu to natáčet přes jiný počítač, kdy se to nebude sekat, akorát si to přepošlu do notebooku, kde to se stříhám a pak to pošlu na YouTube, což znamená, že to bude o hodně lepší kvalita a už se na to budete moc koukat všichni. Jenom ty, co tady chtějí hlavně nelagované hry. Bohužel, takhle to musí nějak skončit s Assassinem, takže tak. Každopádně mně se nepřijde, že by se to jako nedalo na to koukat na Assassina, i když se seká. Jelikož neseká se to jako prostě, že se ti to žeho sekne a třeba hodinu ti to nejede. A to když už to takhle se sekne, tak to střihnu. Každopádně jinak je to v pohodě, že jo. Takže tak. Tak. Že nám zpívá teda ta minutka, no 49 vteřin. OK. To by mělo zpomáhat, ale ono už tady, ty vole, co to sakra. Mají tam úplně v těch řadách vzadu. Co to je? Co to je sakra? OK. Na tu ty vystřelíme, protože tady ten jeden tady prostě nabíjí. Chudák. OK. Tak, prostě tady toho zastřelíme. Co je ten jeden červeňák? Zbývající patrioti, těch už moc není, když těch řadách tam vzadu je docela dost, ale my je máme hlavně zpomalit, když to vezmeš. Tak. Tak, Connor tam stojí jak vojevůdce. Už zase po druhý tady ty zachraňujeme. Což je velice dobré, já to jenom trošku stiším. Že mi to tady řve. Tak. Střílejte! Jo, to by je mělo zpomalit. Už si to říkal. Dobře, můžu už posouvat, děkuji. Ale poslední. Salva, dělej, to stihneme. Jo, to stihneme, tady ty. Kolik jich je, nevím. Prostě, ale střílíme. Toto je fakt rozstřílelo, sakra. Jde 2-1. Vypadá to, že jsme to dali. A nebo taky, že jsme to nedali. No, to je dobře, že mi to říkáš. Dobře, budeme je krýt při útěku. Výborně, ustupte zpátky. Mě jdou někdo za mnou? Ne, nejdou. Jo, počkej. Jo, tady ten akorát červený. Jsou ty tady červený nějak? Běž. Omlouvám se za střih, každopádně teďko se mi to nějak zalagovalo a každopádně to bylo tím asi, že se mi to nějak rychle načetlo. Tak. Znovu zdrháme, co tady? Jo, můžeme tady pomoct tady tomu. Tak mu pomůžeme? Jo? Můžeme mu pomoct. Tak pojďme. To bude na rychlovku, tak. Tak pojďme. Ty půjdeš. Dobře, já. Tak pojď. Doufám, že to teda stihnu, jo? Nechci, ale... to propásnu. Každopádně myslím, že za chvíli už se nám tady nebudou ukazovat ty vykřičníci. Jelikož už jsme docela... hodně posunutí. A myslím, že nám tam za chvíli nebudou skákat, už mi to tam jednou nedalo. Ty vykřičníky, pak mi to zase začalo dávat. Ty krásu. Ty tečky, jak tam se kouří, to je jiná. A teda nevím úplně, kde to je, jo.
Pomůžeme tamhle tomu. Dobře. Sakra. Jo, dobrý. Ne! OK, tomu jsme už nepomohli, protože jsem tady ještě musel... Sakra, mi to tady furt musí sekat, že ano? Sakra, my máme na to jenom minutu, tak já jenom zdrhám, jo? Co to bylo, sakra? Uhněte? Zvířata stát? Já nejsem zvíře. Jsou veverka, teda co? To sakra tady leží, jak nějaký vole, já nevím. A sakra, máme na to minutu a půl. To asi jen tam, ne? Za tím mostem. Nebo to tak vypadá. Jo, vypadá to, že tady už je větší armáda naše. Tak vypadá to, že jsme to stihli akorát. Jo, to vypadá na to. Ale proč tam mám teprve minutu? Jo, to jsem stihl krásně. Úplně v pohodě čas. Jak si tady jde? Tam se střílí, ale no tak je to jedno. Well done, my friend. You have saved many lives today. Jo jo, děkuju. A sakra. Charles Lee has betrayed you. He forced retreat in the midst of battle, hoping the loss would take the lives of your men and see you relieved of your command. What? I'm sure he will come and spin a tale saying that he was outnumbered or I was somehow to blame. All lies. I will say it one last time. That man is your enemy and he will not stop until you are dead or dishonored. Connor's tale rings true. Lee was acting most odd upon the battlefield. I will investigate these allegations at once. The time for that is long past. This must be done properly. Else we're no better than those we oppose. Never mind the political ramifications of such an act. Should you choose to spare Lee's life? Then I will take it myself. Přesně tak. Enjoy your victory, Commander. It will be the last I deliver you. OK, tak. Dobře. Taky achievement se mi tam odevřel, OK. Mise dokončená. Jsem velice rád. Už vám nepomůžu. No, bohužel ten poslední jsme zase nedali. Nevadí. A sekvence? Počkej, my máme deset, tohle to byla desátá sekvence. Jo. Synchronizace vzpomínky 10 sekvence byla dokončena. Cože? Takže teď budeme mít 11. a pak poslední 12. sekvence. Což znamená, že bychom tohleto mohli dokončit za takový 3 epizodky. 2-3 epizodky tomu dávám, že nám to ještě tady bude trvat. Something's happened, Desmond. Abstergo has your dad. Where? Italy. Same place they were holding you. Pardon, v Itálii. What are you two waiting for? Let's go. Co? There's more. Tak kdybych teďko řekl, teďko by jsem na něj teďko by si na mě koukal, jako kdybych teďko řekl, to bylo vlastně blbě řečeno. Teďko na něj koukám. Juha. Jako vy byste na mě koukali, když bych teďko řekl, že pojedu do Itálie. Kámo, furt někam jezdí, když jsme byli v Brazílii. A teď ještě do Itálie, kde? Teďka je žádno koronavirus. No,
Tam se mi nechce lidičky moc. Neříkej, že to... I wonder if Abstergo even knows. Fuck me, jedeme teďko do Itálie. Okay. Když to tam nevydám v reálu, tak se tam vydám aspoň tady. Ve hře. And they'd have their new world ripe for the reshaping. Musíme osvobodit tamhle toho člena. We talked about looking for another power source, leaving him there. It's probably what he'd want for us to finish the mission. But I can't. It's hard enough taking a life, but letting one be taken, knowing there was something I could do about it. Not a chance. Might be I'm risking my life, risking all our lives to save an asshole. To riskuješ, kamaráde, to riskuješ. That asshole is my dad. Další mise za Desmonda. Ach jo. Jo, takže otce. They know I'm here, Rebecca. There's no way they don't. This was a bad idea. Ay ay ay. Dobře. Musíme být nepozorovaný. Ale myslím, že to je taky blbý nápad, no. OK, tam jsou z Abstergo. To já úplně naštvat nechci, takže půjdeme prostě tudy. Aha, tudy úplně půjdeme. Hand over your weapons and come with me, sir. I can show myself in, but thanks for the offer. I'd rather this not turn ugly, Mr. Miles. Then let me through. Subdue this object. Prdele! Oho! My máme vlastně teďko Hidden Blady. To jste nečekali ode mě, co? Komu tamhle ten je pěkně v řiti? No, a tady se už mi to neukazuje, vidíte? Nádherně je to teďko plynulý. No, a už tady nemáme ty vykřičníky a věděli, že to... Ok, ty jsou tady úplně v pohodě. Jako vzal, dobře. Nice. Bylo docela rychle. Tady po schodech asi. To tak vypadá. Tak nevypadá, tak nevím, kam se máme dostat. Sem? Ne. Kamu, kde? Kam se mám dostat? To si moc neřeknete. Sokrat mrtvoli. Já nepotřebuju. A tady? Jako sem? Jo, sem. Pardon. Trošku se nevěděl, kam se mám dostat, a okej. Čtvrté patro. Where's my father? You'll see him soon enough. Now be a good boy and wait for security to fetch you. You're gonna have to climb the rest of the way. Ah, šachtou. A musím říct, že to Desmondovi docela sluší, ty Hidden Blady. Docela dobré. Dobře, teď jsme na výtahu. Dobře. Tak tady určitě... Ten kudy. Aha! Jo, tudy. Jste mi mohl říct. Tak, tudy. Tudy.
Musíme vyšplhat asi úplně nahoru. Tak pojď. Tak pojďme. Pojďme, kamarádi. Tam poletíte. Ty chceš letět za ním? Chcete letět za ním? Máš čuráka? Máš čuráka? Nemáš čuráka. Cože? That's okay. I do. Dobře, tady ty zase ochranka po nás půjde. Pojďme. Pojďme si zatancovat spolu. Dobře, ty s náma úplně nebudeš tancovat. Ten se zebnul docela rychle, máme i tudy asi. Vypadá to, že ano. No dobře, to... Toto vypadá jako kdyby byly v plynový komoře, ale okej. Tak, tamhle máme další idioti. Idioty. Tak pojďme. Okej, ty už mají zbraně, ty máš tady ty gany, jo. Dobře, tak... Aha. Tak nic. Dobře, jdi dolů. Okej, ty se ani netrefíš, ty taky. Mě tady dává Desmond spartianský kopy normálně. Dobře. Tak. Kudy teď? Kudy tudy, jo tudy. Tudy tudy, tamhle jsou nepřátelé, to znamená, že to jsou přátelé. To nedává úplně smysl, okej. Okay. Co to sakra? My se tady fakt jako rozbíjí Abstergo kvůli tomu, aby mě jako zabili. Dobře, velice inteligentní. Abstergo je fakt nějaký divný. Ale že to byl furt. Dobře. Dobře, a on dává dobrý ty smrti taky. To víš, že jo, to by si chtěl. Výborně, pokračujeme. Vypadá to, že máme i tudy. Jo, tudy. Jo, tudy. Give me the apple. Ani hovno. Jo, to je ten týpek, jak jsme ho potkali tamhle minule. Speaking of which, it's the 21st century and you're still running around with only a tiny knife for protection? It's stupid. No, nevím. All right, Desmond. Game's over. Game is over. Not now. Not now. Я исчезну, робота. Нет. Get out! What the hell was that? To taky nevím. Asi dostal epileptický záchvat. Jako já, když budu hodně hrát to. Dobře. To vezmu rovnou takhle rychle. Okej, okay, hovno vidím, ale okej. Tak, narychlo. Co, já už myslel, že odběhl daleko, ale vypadá to, že dostal další epilepťák. Další cutscéna. Tak jo, já jdu pryč, no. Co to sakra? Co to sakra? OK. To má smysl. Jo, tamhle běží. Jo, to bude, to je pro Desmonda lehký. Skákají po tyčích, nebo co to sakra je. Ne, co děláš? Jo, tamhle. Už jde tam tudy, jo. Tak, trošku to vezmeme tudy. To je jak normálně rozený pro
Desmonda. Jo, dobré. Hotovo. Hotovo. Jak to bylo rychlý, docela. Někdo už jiný mě tady úplně nechce zabít. Vidic's office is up ahead. Dobře. No já už myslím, že to bude nějaký lehký, ale okej, okay, asi nebude. Dobře. To naraz. Tak pojďme. Pojďme si zahrát hru. Ne, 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 ne. To je už nás, ta hra nás už tady nebude jenom vodit za ručičku. Už tady budeme hrát hlavně za sebe. To zrovna ve tři čtvrtě hry. Ty musíš do mě tady furt asi. Okay. Dobře. Pokračujeme. Tady ne. Tudy, jo. Tu jo. Ani náhodou. OK. Střelil si do svýho. A nezemřel. Už ho zabije, ježišmarja, je podřezaný. A furt nechcípne. Jo, a Desmond se tady taky bude vracet s několika kulema v břiše a stejně. Počkej, já mám zbraň? Já mám zbraň? Jsem kokot. Mám celou dobu zbraň? Jo, dobrý, už jsem ji použil. Co to bylo? Já ji mám vlastně s tlumičem. Debílek. Až teďko jsem zjistil, že mám pistoli. To je zas. Takhle chci zemřít. Dobrý den. Chtěl bych svého otce zpátky, jestli mohu. Jdu po vás střelit? Ok, nemůžu. Dad? Not so fast, Mr. Miles. In case you hadn't noticed, I'm the one calling the shots. To nevím. Now give me the apple. Takhle se to neříká. Want it? Fine. Here it is. Wait! No! Co to je? What the fuck? Okay, tato, že dokáže... Dobře, tak to byl dobrá scénka. You never should have come here. You put everything on the line for what? So you could rescue your father. Yeah. Jsi můj otec, ne? Jsem rád, že jsi takhle smířit teda. Tak, další palivo máme tady. Za té jablko berem sebou, ať můžu takhle někoho zase zabít. Jak tady akorát padají přede mnou, to je jak v Číně, když padali přede mnou. Tak, jenom klikám a chodím. Všechny ovládnu.
Ovládnu vám mysle a vy padnete přede mnou jak pytel hoven. Tak pojď, taťko. Jdeme domů. Balíme, mizíme. Úspěch byl odemčen, the end is night. Nebyl konec, je tma, ne, noc. Konec je noc, co? I'd get the power source hooked up before heading back into the Animus. But it's your call. Dobře. Počkej, tady ne. Já nevím. Co to ještě prozlídnu, jestli můžu jít tudy? Nevím. Tak, každopádně asi půjdu vrátit do Animu. My tady zatím něco udělají, nejspíš. Tak. Tak, vracíme se do Animu. Home stretch, Desmond. I can feel it. Jo, já taky. A víte, on vám to taky řekl. Ani jsem vám to nemusel říkat, že se blížíme ke konci. The loyalists fall back beneath the advancing Patriot army. Their hold on this land. But the Templars only seem to grow stronger. Though fewer in number, the threat they pose appears undiminished. Making matters worse, Washington chose to spare the life of Charles Lee. I am told he has taken refuge inside Fort George, and so my days are spent searching for a way to breach its walls. Of my father, there is no trace, and I am glad of it. If I can be rid of Lee, there may still be a chance for reconciliation, and through it, peace. To jsme zase tady. Sekvence 11. Toto je 81, jo. Connor, he's asking for you. To tady to už je docela dobré vypracované. To je fakt pěkný tady, teďko už. Dřív to byl sklep. Ze slivovicu a to je fakt dobré. Hello, Connor. Come now. Your sadness won't sustain me any more than that fool woman's soups and potions. Tell me of your latest exploits. Charles Lee has been exposed and the Patriots finally rid of him. They march now to secure the remaining cities that this country might finally be free. Then you have won. The land and your people are safe. Yet you seem troubled. Washington spared Lee's life. So long as he lives, all are in danger. Přesně tak. The same is true for your father. When you first came to me, you understood what had to be done. Swore you'd see it through. If not for the Brotherhood, for your people, and all those threatened by the Templars. But with Lee gone, my father might... Listen to me. You have not come this far to throw it all away over misplaced sentiment. Both men must die. Achilles. There is nothing more to discuss. Connor,
Connor, I came as soon as I could. Tell me you bring good news. The Comte de Grasse said yes. You need only join his fleet in Chesapeake Bay, and they will serve as required. But what exactly is it you intend? It's better that I show you. Tak teď nevím, jestli úplně jako zemřel Achilles, ale myslím, že jo. Už je docela starý na to. Charles Lee may have been dismissed, but it does not mean we are safe. But the commander? The commander underestimates the threat, and no more time can be wasted trying to convince him otherwise. I must do this on my own. Do what exactly? Kill Charles Lee. He hides within Fort George, which is itself surrounded by a militarized district. I cannot hope to infiltrate it directly. So I will go under instead. Incroyable. The tunnels leading to the fort have been filled in. While I secure the Admiral's ships, I need you to clear them for me. And the ships? When signaled, they will bombard the fort. Breaching its walls and creating a distraction, I see. In the chaos, I will slip inside, find Charles Lee, and silence him forever. No vidíš to, jak seš chytrej. Výborně, máme plán, jak zabít všechny templáře. Výborně, každopádně, dámy a pánové, tohle ty věcičky už nám budou trvat 3 epizodky nebo 2 epizodky, takže další si necháme na příště, takže já bych se s váma tady rozloučil. Děkuju, že jste tady vydrželi to ten týden bez videa, každopádně budu rád velice za like, odběr, koment, sdílejte toto video, koukněte na můj Instagram a chci vám ještě jednou poděkovat za 70 odběratelů, moc si to vážím, každopádně zítra vyjde další video, takže se máte na co těšit, zatím. Čego?